Dnes si povíme něco o významu pořadí otázek dotazníku. Aby byl dotazník srozumitelný, měl by mít správnou strukturu, především logickou návaznost, vzájemný kontext otázek, které vytvoří celistvost dotazníku. Co by měl správný dotazník obsahovat? Nejprve je to jakási vysvětlující úvodní hlavička. Na ní navazují vlastní otázky a nakonec bychom neměli zapomenout respondentovi poděkovat a sdělit mu, jakým způsobem má dotazník odevzdat nebo odeslat. Na začátku, na úvodu, by vždy měl být nadpis. Ten nadpis by měl respondentovi říct, o čem dotazník je. Následuje motivační úvod, což bývá krátký odstavec. A nesmíme zapomenout na specifikaci, jakým způsobem chceme, aby byl dotazník vyplněn. Motivační úvod respondentovi vysvětluje, proč právě tento respondent drží v ruce právě tento dotazník. Specifikace vyplňování je důležitá především u těch výzkumů, kde není živý tazatel. To znamená, respondent se nemůže zeptat, jak je to míněno, jak to má být správně. Proto používáme věty typu není-li uvedeno jinak, vyberte pouze jednu odpověď. Nebo otázky označené hvězdičkou jsou povinné. Prvními otázkami jsou úvodní jednoduché otázky, které mají charakter jakéhosi kontaktu, navození příjemné atmosféry a přesvědčení respondenta, že se nemusí bát dotazníku, že ho zvládne vyplnit. Filtrační otázky, jak už jejich název napovídá, filtrují respondenty a určují pravidla, kdo může odpovědět na kterou otázku v dotazníku. Pokud se například respondenta zeptáme, zda kouří, má dvě možnosti odpovědi, ano nebo ne. Pokud si vybral odpověď ne, potom rozhodujeme v této otázce, co má dále respondent s dotazníkem udělat. Může nám dotazník odevzdat, protože se nehodí, není naší cílovou skupinou. Nebo ho vyzveme, aby přešel k nějakým identifikačním otázkám, které jsou na konci dotazníku. Případně určíme, že pouze vynechá otázku 6 až 11, které jsou určeny pouze pro kuřáky, a bude pokračovat ve vyplňování dotazníku otázkou číslo 12. Věcné otázky jsou otázky, které se týkají konkrétního tématu dotazníku. Rozlišujeme zahřívací jednodušší otázky a potom specifičtější, podrobnější otázky. Patří do dotazníku otázky citlivé? Pokud mohu doporučit, tak nedávejte do dotazníku žádné citlivé dotazy. Zvláště když netušíte, co může pro někoho znamenat citlivý dotaz. Pro někoho je to váha, pro někoho věk, pro někoho jeho příjem nebo počet vlasů na jeho hlavě. Když tyto otázky potřebujete do dotazníku dát, tak se alespoň snažte snížit jejich citlivost. A to tím, že se nezeptáte, kolik je vám let, ale navrhnete, vyberte si z těchto věkových kategorií. A respondent si vybere z nějakého intervalu. Na konci dotazníku je už respondent unavený, hůře se soustředí a proto bychom mu měli dávat jednoduché otázky. Identifikační otázky jsou právě těmi správnými. Jsou to uzavřené otázky, kdy respondent vybírá pouze z nějakých variant. Jsou to jeho základní charakteristiky, takže nad nimi nemusí přemýšlet. Na úplný konec můžeme dát poslední otázku, kdy se respondenta zeptáme pomocí otevřené otázky bez variant odpovědí. Chcete nám ještě něco sdělit? Zapomněli jsme se na něco zeptat? Máte nějaký námět, nějaký nápad? Chcete doplnit problematiku, kterou jsme v dotazníku řešili? Po této poslední otázce už respondentovi pouze poděkujeme za jeho čas a sdělíme mu, jestli má dotazník odevzdat nebo někam odeslat.